Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte, abych vás dnes pozval na procházku světem kněžny Ludmily. Kněžna Ludmila je česká světice, která je asi každému z Čechů známá v různých souvislostech. V každém případě z hlediska historického je jednou z prvních žen, kterou v české historii známe jménem a víme o ní něco více konkrétního, osobního. V jakém to světě žila? My víme, že se narodila pravděpodobně kolem roku 860, nebo možná přímo v roce 860. Víme to proto, že známe přesně datum její smrti. Bylo to mezi 15. a 16. zářím roku 921 a mělo to být v 61. roce jejího věku, takže z toho vyplývá, že se narodila pravděpodobně v roce 860. Hovoříme o ní jako o první konkrétní Přemyslovně, ale ona vlastně rodem nebyla Přemyslovnou. Ona se do rodiny Přemyslovců přiženila. Byla dcerou knížete Soběbora, jednoho ze slovanských knížat, která patří do té velké rodiny knížat polabských Slovanů. Legendy o ní hovoří v různých souvislostech. Některé naznačují, že by mohla být Srbkou, některé hovoří o jiných souvislostech. Dva cenné staré české prameny, a totiž legenda Kristiánova a Kosmova kronika, říkají, že byla z kraje Pšovského, že tedy ten její otec, kníže Soběbor, byl Pšovan a že tedy to Pšovsko patří na dnešní Mělnicko, už na tehdejší Mělnicko v 10. a 11. století. Ty argumenty pro některé z těch řešení, jestli byla tedy spíš polabskou Slovankou, nebo jestli skutečně patří spíš na Mělnicko, se v průběhu času mění. Dnes mám dojem, že po velké studii Petra Meduny máme zase více argumentů, protože byla tedy opravdu spíše Pšovankou, čili Mělničankou. Byla to doba kněžny Ludmily, ve které ještě nebyly položeny základy českého státu. Ludmila byla tedy přivdána do rodiny Přemyslovců, jak už byla řeč, do prostředí Čech, které vidíme na první mapce, na prvním slajdu. Taková ta šrafovaná centrální plocha na tom plánku Čech, to je prostor přibližně, nebo ne úplně celého dnešního středočeského kraje, a je to prostor předpokládaného dědičného rodového přemyslovského území. Tady tedy žila rodina Přemyslovců ještě v době předtím, než se vydali v době Boleslava I. a Boleslava II., čili v 10. století, k vybudování základů toho prvního raného českého státu. Existovala od doby Františka Palackého v české historiografii představa, že Čechy té doby bylo vlastně územím kmenovým. Vycházelo se tehdy z listiny Jindřicha IV. Z roku 1086, ve které bylo stanoveno území Pražského biskupství a bylo vymezeno popisem jednotlivých regionů, které všechny ty regiony měly nějaký svůj název, buď bylo pojmenováno to území, anebo se nějak jmenovali obyvatelé těch jednotlivých regionů, těch jednotlivých území. Palacký a po něm řada dalších historiků soudili, že tedy názvy těch jednotlivých území jsou právě názvy jednotlivých kmenových segmentů území Čech, a to všechno tak bylo jaksi chápáno až do doby Dušana Třeštíka, toho velkého českého historika, který už bohužel dnes není mezi námi, ale který se znovu zamyslel nad tím, jakou vlastně tedy strukturu ty Čechy doby mimo jiné také kněžny Ludmily měly, a dospěl k závěru velice chytrému, že Čechy z pohledu zahraničních kronikářů a analistů nebyly chápány jako území, které by se rozpadalo do jednotlivých regionů, do jednotlivých kmenových tedy sektorů, jednotlivých kmenových území, ale že naopak zvenčí byly Čechy chápány jako prostor, který obývá kmen Čechů, a ten popis na ta jednotlivá území, ten popis těch jednotlivých sektorů, že tedy podle Třeštíka není soupisem kmenových malých, řekněme, mini územíček, ale že jsou to prostory, které byly jakýmisi malými regionálními knížectvími, která
řídila jednotlivá knížata a ta knížata, že byla podřízena těm středočeským přemyslovcům. To vše se mění, jak jsem už řekl, v 10. století, kdy vše bylo zceleno do podoby rodícího se raného českého státu. No, do tohoto prostoru, tedy těch raně středověkých Čech, je vloženo to území středočeské, které bylo proloženo jednotlivými velkými hrady, na kterých seděli lidé, nobilitovaní lidé, kteří byli pověřeni vládnoucím knížetem, aby v okolí těch hradů spravovali jednotlivé segmenty, patřící jaksi pod správu toho konkrétního hradu. No a ty hrady, to byla vlastně jakási základní páteř správy toho centrálního kmenového přemyslovského sektoru středočeského. A vytvářeli základ něčeho, čemu potom historici začali říkat hradská soustava, a to bylo právě do toho rodícího se českého státu vkládáno jako replikující se model rodící se správy toho jaksi začínajícího českého státu. A jak vidíme na tom jaksi sektoru toho přemyslovského dědičného území, se setkáváme s velice významnými hrady, které patří rozhodně tedy do počátku rodící se nějaké české správy, z rodícího se českého státu, ať už hovoříme o Levém Hradci, nebo o Budči, nebo o Praze. Na severu vidíme tedy ten Mělník, o kterém už byla řeč v souvislosti s Pšovskem. No a v levém dolním rohu vidíme mimo jiné Tetín, který je lokalitou, se kterou se setkáme, až budeme hovořit tedy o posledních dnech života kněžny Ludmily. Ten obraz té takzvané hradské soustavy se během doby začíná měnit a zaostřovat. S postupujícím se výzkumem jednotlivých center, těch regionálních spravovaných úseků, těch kastelání, se mění posuzování jednotlivých hradů, jejich datování, jejich váhy v té soustavě, takzvané hradské. Takže například Libušín, který tady je, a to je mapka, kterou svého času vypracoval a publikoval profesor Jiří Sláma, tak Libušín, jak se zdá, už z tohoto obrazu zvolna vypadává, protože je mladší než začátky té historie, o které dnes budeme hovořit. Podoba toho, řekněme, základního správního systému Čech 9. a pak, řekněme, 10. století se začíná měnit, jak jsem již řekl, za Boleslava I. a Boleslava II., čili počínaje rokem 935. A začínají se vytvářet nové správní hrady, které jsou hrady už vysloveně tedy centrální správy přemyslovské. Tentýž Jiří Sláma, o kterém už byla řeč, se povšiml, že k těm starým hradům, které patřily k regionálním knížectvím, která byla sice jaksi závislá na centrální správě přemyslovské centrální středočeské domény, takže k těm hradům přibývají nové pevnosti, které začaly budovat přemyslovci poté, co jednotlivá knížectví začaly k tomu středočeskému území připojovat. To znamená, když se dali na cestu budování základu raně středověkého českého státu, přičemž staré hrady patřící těm bývalým regionům rušily a vedle nich budovaly hrady nové, které už byly tedy hrady rodící se státní přemyslovské správy. Tak v tomto světě 9. a 10. století se tedy objevila kněžna Ludmila. Nevíme o ní mnoho. Dozvídáme se o ní a o jednotlivých krocích jejího života, především ze specifického typu pramenů, z takzvaných legend, což jsou vlastně prameny církevní. Nebyly primárně sestavovány a psány proto, aby podávaly úplně přesnou zprávu o době a o životě člověka, kterého oslavovali, to znamená světce, rodícího se světce, nebo člověka, který už i byl svatořečen, ale byly psány především proto, aby poskytovali vzor ostatním členům křesťanské obce. Takže měly to být v podstatě životopisy dokonalých křesťanů. Ostatně ten samotný název legenda pochází z latiny, ze spojení verba legenda, čili slova, která je třeba číst, která se mají číst proto, aby tedy ten křesťan získal patřičný příklad správného křesťanského žití a přejímal jeho principy sám pro sebe. Z těch legend se ale přesto přeze všechno dozvídáme mnoho důležitého, mnoho relevantního, co vypovídá jak o světě, ve kterém se tedy Ludmila v 9. století narodila,
tak i o jejich životních osudech. Její životopisci, i když se snažili vytvořit život, nebo tady legendu, jako obraz naprosté dokonalosti křesťana, tedy křesťanky svaté Ludmily, tak mohli samozřejmě ale ty životopisy vytvářet jenom prostředky, které je obklopovaly, jenom popisem světa, který důvěrně znali, nemohli si vymyslet úplně svět nový a cizí, který by s tím Ludmilským neměl nic společného. Takže při veliké kritičnosti a při veliké opatrnosti můžeme i ty legendy použít jako historický pramen, ze kterého se dozvídáme ale co z důležitého o Ludmile jako osobnosti. Ty legendy se o Ludmilině životě začínají detailně zmiňovat až ve fázi, kdy se stává křesťankou. I to samozřejmě patří k tomu schematismu legendistů, kteří zvýrazňovali především to důležité, tedy to křesťanské, ale přesto se dozvídáme, že Ludmila nebyla křesťankou od narození, nebyla pokřtěna, jakmile se objevila tedy v rodině toho knížete Soběbora. Dokonce nebyla křesťankou ani v té fázi, kdy byla tedy provdána za prvního historického českého knížete Bořivoje. Byla tedy s ním sezdána, přesídlila velmi pravděpodobně tedy do středních Čech na některý z těch významných hradů, o kterých byla řeč před chvílí. Ještě ne na hrad Pražský, protože ten se v době Bořivojovy vlády začal teprve rodit. No a jak legendy říkají, také možná trochu schematicky, aby zdůraznili tedy tu předchozí etapu ještě života nikoliv křesťanského a života po pokřtění u Ludmily, tak hovoří, že samozřejmě byla oddána bohoslužbě, tedy modloslužbě, nikoli bohoslužbě, že uctívala samozřejmě principy, které souvisí s tehdejším náboženstvím pohanské české společnosti. To znamená, uctívala takzvaná idola, modly, které, o kterých moc nevíme, protože křesťanský autoři o pohanství, čili o té fázi českého předkřesťanského náboženství, mluví velice neradi a velice obecně, protože prostě tuší, že, nebo ví přímo, že to náboženství není možné doporučit nikomu, ale přesto ho nemohou úplně negovat. Takže se o té pohanské fázi Ludmilina života zmiňují poněkud schematicky a to trvá celý středověk. Nejenom v těch nejstarších legendách, které v 10. století v té nejstarší úrovni hovoří o Ludmile jako o té, která se dala na cestu svatosti, ale hovoří o této, řekněme, její cestě i legendy, které se rozvíjejí celý středověk a novověk do obrazů nových a nových doplňovaných o nové detaily, které legendisté přidávali, aby jejich příběhy byly stále věrohodnější. Takže například tady na tom malém výjevu vidíme, jak si autor poloviny 14. století v obrazovém sborníku legend o českých světcích, který se nazývá Liber Depictus, představuje právě tu první etapu Ludmily, která už je provdána za knížete Bořivoje a s ním takto svorně se ještě modlí k těm idolům, tedy k těm božstvům, která charakterizují staré náboženství české doby předkřesťanské. O té době nemáme žádné detailní zprávy, takže to je doba jakéhosi trvání tohoto obrazu, i když jistě ten konkrétní život jak Ludmilin, tak Bořivojův byl daleko barevnější. Máme o něm zprávy jenom ze zahraničních kronik, ze zahraničních autorů, ze zahraničních pramenů. A to především v souvislosti s tím, že do Čech se sousední říše snažila proniknout mocensky. Bylo to jednak samozřejmě dáno politickým obrazem střední Evropy, a tím, že sousední franská říše, západně od Čech, měla tendenci se samozřejmě rozšiřovat a za druhé panovníci této říše měli jakýsi svatý úkol, jestliže ve svém sousedství spatřují a ví o nějaké pohanské krajině, tak ji mají dobít, mají christianizovat a ke své říši připojit, tedy připojit ji ke světu křesťanů. O těch zahraničních tažení do Čech toho nevíme příliš mnoho, ale z pramenů, jako jsou třeba Anály Fulcké, nebo jako je Kronika Moasacká, nebo jako je celá řada jiných dalších pramenů z prostředí Franské říše, se dozvídáme, že od počátku 9. století do Čech, anebo přes Čechy, táhla vojska z té Franské říše,
která měla za úkol opravdu tedy pacifikovat a získat území Čech, anebo prostřednictvím tedy těch tažení přes Čechy směřovala ta franská vojska ještě dál a měla tedy dobývat a získávat ještě další území, která zase in spe měla připojovat tedy, když už ne přímo bezprostředně k říši, tak aspoň je měla uvést do sféry jejího bezprostředního vlivu. Je třeba ovšem rovnou říct, že se jí to neúplně dařilo. Všechny úspěchy, které se v této souvislosti z těch zahraničních pramenů dají vyčíst, tak končily zase tím, že tedy se v další vlně opět tedy vytvořila bariéra proti říši, že tedy franská vojska tu odešla poražena nebo tu musela odtáhnout z jiných důvodů. A šlo vlastně o jakési neustálé vyrovnávání stavu zvětšujícího se a zmenšujícího se franského vlivu. Ten politický a mocenský vliv franské říše byl doprovázen samozřejmě stále se měnící intenzitou christianizačních vlivů. Jak už jsem řekl, ta franská říše měla za cíl připojit sousední nekřesťanská území a christianizovat se. Je, takže například území Čech přicházeli docela určitě četní misionáři, kteří se zde snažili nějakým způsobem zachytit, budovat nějaké základní opěrné misijní body, o kterých nevíme vlastně nic moc konkrétního, ale víme, že tyhle misijní vlivy na naše území podporovány těmi vlivy mocenskými, franskými, že určitě tedy ty vlivy se u nás na našem území projevovaly a že vycházely z významných christianizačních říšských center, jako byl například klášter v Niederaltaichu, dodnes existující bavorský klášter, který měl velký vliv na počátky christianizace v Čechách. Velice významným christianizačním centrem, které mimo jiné také silně působilo na území Čech v době kněžny Ludmily a knížete Bořivoje, je biskupství v Řezně, v Regensburgu, které mělo Čechy docela určitě zahrnuty do svého misijního programu. A takových území, nebo takových lokalit, takových institucí byla celá řada. A i již v Čechách raně státních, raně křesťanských hrály svoji významnou roli. Například první pražští biskupové, což už je tedy doba 70. let 10. století a dalšího období, byli benediktíni, kteří přicházeli například z kláštera Korvaj a z jiných lokalit. Tak, ale to jsem se trošku jaksi dostal šířeji mimo téma. Vraťme se zpátky do 9. století a do doby kněžny Ludmily. V době těchto mocenských a christianizačních vlivů se poprvé setkáváme s knížetem Bořivojem v souvislosti s rokem 872. V té době přišla jedna z těch velkých výprav, které pravidelně navštěvovaly Čechy. V té době šlo o vysloveně tedy bojové tažení, které bylo nasměrováno proti Čechům, proti území Čech. V čele toho vojska stál mohučský biskup Liutprand a ten biskup, arcibiskup, v čele vojska vtáhl do Čech. Střetl se zde s vojskem, jemuž v čele stálo 5 českých knížat. Dosáhl zde určitého vítězství, pak se zase stáhl zpátky. A jeden z rukopisů, análů Fulckých, které nás o téhleté události informují, rukopis Zéleštatský, uvádí ještě 6. osobnost, která stála v čele, nebo která se pohybovala okolo těchto událostí. A byl to jistý Gorivej. Historici se již po generace domnívají, že šlo o Bořivoje, že je to tedy první zmínka o knížeti Bořivojovi, který se snad přímo nezúčastnil bojů, ale který už v té době byl jaksi na politické scéně Čech 70. let 9. století, který se někdy v té době, hovoříme tedy radši otevřeně o 70. letech, jednotlivé roky nebo konkrétní roky nemůžeme jmenovat, protože nemáme proto žádný bližší podklad, ale v těchto 70. letech se tedy ten Bořivoj zřejmě objevil na scéně jako ten, který patří té středočeské přemyslovské domény. Velmi pravděpodobně začínal hrát roli toho, který
svým způsobem vlastně celým Čechám vládne, i když je neovládá jako celek, a který mimo jiné také má za manželku, tedy tu Pšovanku Ludmilu, a který se ocitá v situaci, kdy je na jedné straně tlačen tedy tou říší, expandující říší, ale na druhé straně se dostává také do jaksi napjatých vztahů s druhým velice mocným, a tentokrát východním sousedem, kterým je říše Velkomoravská. V této říši byl jaksi na trůně pevně usazen v té době známý kníže Svatopluk. A někdy v době jeho vlády, pravděpodobně tedy v těch 70. letech 9. století, se Svatopluk rozhodl expandovat mimo jiné také směrem západním, čímž se dostal docela logicky do střetu se zájmy Franské říše. Nejenom mocensky, nejenom politicky, ale i křesťansky, jak jsme si před chvílí řekli. Tato říše chápala Čechy jako prostor svého zájmu. Náhle se v tom prostoru ocitl další silný partner, kterým byl ten kníže Svatopluk. V podstatě postupoval podobně jako franská síla, to znamená, chtěl připojit ke své říši, která už od 30. let 9. století byla deklarována jako christianizovaná, nebo přinejmenším hrubě, základním způsobem christianizovaná, tak chtěl připojit sousední území, které se mu nabízelo, které ho jistě lákalo. Bylo to území, které bylo velice vhodné z hlediska jeho jaksi mocenských záměrů připojit a zároveň je také začít christianizovat. Od 60. let 9. století na Velké Moravě působí cyrilometodějská misie, čili ty christianizační principy, které s touto říší souvisejí, byly na Velké Moravě velmi silné a samozřejmě její misijní záměry byly jasně definovány, a to i směrem západním. O těchto svatoplukových záměrech mnoho nevíme. Jenom je jisté, že se mu tedy Čechy povedlo na nějakou dobu k Velké Moravě připojit. Docela určitě se tím musel dostat do konfliktu se zájmy říše, to už jsme si řekli, ale v každém případě tedy mocensky, skutečně tedy v prostoru Čech, prosadil své záměry, Čechy připojil a začal je docela určitě získávat nejenom politicky, ale měl zde určitě i samozřejmě ta misie cyrilometodějská, christianizační záměry. My se o zase těch jednotlivostech nebo o jednotlivých krocích těchto procesů vlastně v detailu moc nedozvídáme. Ale dozvídáme se o důležitých zlomových okamžicích, které s tím souvisejí. Například dozvídáme se především z Kristiánovy legendy o tom, že tedy ten Bořivoj a Čechy, které byly k Velké Moravě připojeni, takže byly povinováni určitými, řekněme, vazalskými vztahy vůči tedy tomu centru, vůči Velké Moravě a vůči Svatoplukovi. Z Kristiánovy legendy se dozvídáme o tom, že Bořivoj byl zván na velkomoravský Svatoplukův dvůr. Můžeme se jenom domýšlet, proč. Bylo to zřejmě proto, aby zde tedy nějakým způsobem jak si projednával detaily koexistence obou entit, to znamená české i moravské, aby svým způsobem také zřejmě utvrzoval tedy skutečnost, že Čechy jsou k Velké Moravě připojené. No a mimo jiné, aby zde tedy také deklaroval, že Čechy jaksi uznávají tady ty souvislosti, ty mocenské i křesťanské souvislosti připojení k Velké Moravě. Z Kristiánovy legendy se dozvídáme, že při jedné z těchto návštěv se stalo, že Svatopluk tedy byl přijat jako důležitá návštěva, důležitá diplomatická a politická návštěva, a že byl samozřejmě po jednáních, která svým způsobem zřejmě byly tím nejdůležitějším, co měl tedy Bořivoj při své návštěvě absolvovat, byl pozván k hostině. A ve své veliké nelibosti ale shledal, že sice tedy byl pohoštěn bohatě, ale že mu to pohoštění bylo nabídnuto na zemi, že všichni ostatní seděli a hodovali, jak se sluší a patří u stolu, ale on byl tedy usazen se svým doprovodem na zem. Tak se tomu samozřejmě podivil a bylo mu vysvětleno, že
to se samozřejmě nesmí divit, protože on není pokřtěný a oni jako křesťani smějí sedět jenom se sobě rovnými. To znamená, že křesťané smějí hodovat jenom opět s pokřtěnými. A že by na tom samozřejmě mohl mnoho změnit, že kdyby se nechal pokřtít, no tak zároveň okamžitě získá rovnoprávnost s těmi, kteří ho k té hostině pozvali a že tím pádem tady to ponižující postavení toho sedícího na zemi může okamžitě opustit. V té Kristiánově legendě je to vše pojato jako zkratka. Samozřejmě tam jde krok za krokem. Nedochází k žádnému velkému rozmýšlení. Prostě Bořivoj konstatuje ano, přeji si to, protože byl v čele jakéhosi poselstva nebo své družiny, no tak se rozhodl i za tu družinu. Žádná demokracie v takových úvahách nebyla na místě. Nebylo tedy možné ptát se jednoho po druhém, jestli toho, kteří doprovázeli Bořivoje, jestli s ním v jeho závěrech souhlasí, ale bylo prostě rozhodnuto, že jak Bořivoj, tak celá ta jeho družina, že budou pokřtěni. Skutečně tedy došlo k jejich základnímu jaksi informování o tom, co je křesťanství, takzvaným skrutínium, k velice urychlené přípravě, ke křtu a ten křest nakonec tedy arcibiskup Metoděj na Velké Moravě vykonal. Je to příhoda, která se mnohdy v některých detailech anebo v některých souvislostech podobá snad až literárnímu příběhu. Je samozřejmě vypointována, je to příhoda, která generacím historiků připomínala spíše zbožný příběh, který se hodí do legendy, než popis reálných událostí. Ale Josef Cibulka, velký církevní historik a církevní archeolog, který se zabýval mimo jiné také detaily historie Velké Moravy a detaily připojení Čech k Velké Moravě, dospěl studiem řady soudobých pramenů 9. století k závěru, že sice není možné říci, že by se taková příhoda opravdu odehrála, není to možné stoprocentně potvrdit, ale že podobný nátlak jako součást nástrojů, které mají získávat nové jaksi zájemce o pokřtění a tím způsobem tedy rozšiřovat tu rodinu pokřtěných etnik ve střední Evropě, takže podobný nástroj skutečně existoval. Existují prameny, které jsou chovány dodnes třeba v knihovně řezenského biskupství, třeba takzvané Ratio de Catechizandis Rudibus, čili způsob, jakým se mají získávat a katechizovat ještě nepokřtění, čili pohané. Takže tyto nástroje existovaly a že opravdu třeba formy psychologického nátlaku na ještě nepokřtěnce, nepokřtěné lidi, jako byl například Bořivoj při té návštěvě u svatopluka na Velké Moravě, byly legitimní a používaly se. Objevují se v celé řadě jiných souvislostí, a to dokonce i ve východní církvi, a je tady velmi pravděpodobné, že se takový nástroj mohl opravdu v době, kdy se Čechy začínaly teprve christianizovat, objevil mezi těmi, které měly změnit situaci. Ať se to odehrálo přesně tak, jak říká Kristián, anebo jenom kroky, které byly v té době obvyklé, je fakt, že se Bořivoj z tehdejší návštěvy u svatopluka vrátil i se svou družinou do Čech již jako christianizovaný člověk, již jako křesťan. Dostal sebou dokonce jakéhosi osobního kaplana, který je měl jako křesťana i nadále v jeho nové víře posilovat a který mimo jiné také měl asi v Čechách plnit nějaké další misijní poslání. Jestli v té době byla pokřtěna také Bořivojová manželka Ludmila, nevíme. Legendy si jaksi svůj postoj k téhleté situaci pletou. Některé legendy by rády viděli Ludmilu jako tu, která dokonce vlastně tu christianizaci vyvolala, nebo která dokonce by byla ženou, která by vlastně pro pokřtění Bořivoje svým způsobem získala. Některé legendy zase naopak hovoří jenom o Bořivoji, o tom jediném, který o té věci rozhodl a spíše naznačují, že Ludmila mohla být pokřtěna až dodatečně, až poté, co se Bořivoj vrátil do Čech. V každém případě byl to zlom, ať už byla jeho podoba v detailu přesně taková, anebo trochu odlišná. Čili tady ten obrázek z Liber de Pictus už můžeme opustit. Ta
ten cultus idolorum, čili to uctívání těch pohanských idolů v této fázi končí s tím dotykem s Velkou Moravou, se Svatoplukem, s arcibiskupem Metodějem. A Bořivoj se tedy vrací jako křesťan a Ludmila, ať už s ním v té době byla na Velké Moravě a byla také pokřtěna, anebo ať už přijala křesťanství dodatečně poté, co se Bořivoj vrátil do Čech, se stává s ním vlastně novým křesťanským párem, který šíří křesťanství po Čechách, které v té době teprve začínaly nakročovat jak té fázi, řekněme, raně státní, tak fázi křesťanské. Tady to je ještě jedna věc, kterou jsem chtěl zmínit a o které se zmíním tady ještě teď dodatečně. Ještě je to na okraji toho cultus idolorum, té pohanské bohoslužby v Čechách. Nevíme o ní mnoho. Byla by to zase přednáška naprosto samostatná, kdybychom se měli v detailech zabírat tím, co říká Kosmas nebo jiné prameny o tom, jak vypadalo pohanské křesťanství v době před vlastně pokřtěním Bořivojovým. Stopy tohoto křesťanství, nebo tohoto předkřesťanského náboženství nacházíme jenom v nepatrných fragmentech, ale přesto existují. Například, tady to je nedávno identifikovaný mnohohlavý idol, který byl nalezen na hradišti v Kouřimi, čili na jedné z těch významných lokalit, která patří do předstátní fáze Čech, do té fáze Čech, kdy byly Čechy ještě organizovány do těch jednotlivých regionálních knížectví. No a na tomto hradišti byl nalezen takovýhle idol, který byl velmi pravděpodobně součástí nějaké svatyně předkřesťanské a velmi dobře zapadá do představy o tom, jak takové idoly vypadaly v celé předkřesťanské střední Evropě, ale i řekněme západní nebo severní předkřesťanské Evropě. Protože podobné idoly, vícehlavé idoly, nacházíme jak na východě, tak na západě střední Evropy, ať jsou to tedy idoly, které byly nalezeny v podobě malého dřevěného takového kultovního předmětu se čtyřmi tvářemi v hradišti Volin v severní části Evropy, nebo ať už jde o více hlaví, více tvářemi, jaksi opatřený idol, který známe z hradiště Bogit na Ukrajině dnešní, anebo ať jsou to jiné podobné idoly. Zkrátka dobře, idoly, kultovní předměty, které mají znázorňovat předkřesťanská božstva, vybaveny více tvářemi velice často byly, a proto tady ta představa vyplývající z toho kouřimského nálezu je velice věrohodná a zapadá tedy i do představy toho předkřesťanského pohanského náboženství doby Ludmiliny. Ten příběh o Bořivojovi, který byl pokřtěn na Velké Moravě, to je v podstatě jeden ze základních mýtů rodícího se českého křesťanství. Je to vlastně součást legendy, čili je to vlastně legendistický příběh, ale příběh i, jak jsem již před chvílí řekl, vlastně mytologický, stojící v základech českého středověkého státu a jeho christianizované společnosti, a to tak důkladně, že se vlastně celý středověk ten příběh respektuje a neustále se cituje jako jeden z příkladů, který je v podstatě součástí typologie vývoje českého křesťanství. Takže třeba v době, kdy Karel IV. Buduje nový mýtus říše, která má mít střed v českém jím nově organizovaném státě, a v jeho centru on buduje součást nebeského Jeruzaléma, který má být Karlštejn, ve kterém mají být jaksi uctívány všechny hodnoty cesty ke křesťanství v Čechách, tak vzniká ve velké karlštejnské věže, kterou všichni jistě dobře známe a znáte, vzniká série fresek, na kterých jsou vyobrazeny ty centrální okamžiky rodícího se českého státu a vznikajícího českého křesťanství. Takže tady na jedné z těch fresek vidíme tu vlastně mýtickou scénu, kdy na zemi sedí ten ubohý Bořivoj, jaksi zděšený a uražený tím, že se mu nedostává toho patřičného přijetí, vedle sedí ostatní hodující u stolu a říkají mu, no stačí, aby si se nechal pokřtít a budeš na tom stejně jako my. Stejně tak ten druhý krok, který souvisí s pokřtěním Bořivoje, se stál součástí toho mýtu
christianizace Čech. Takže tady na druhém výjevu z té velké karlštejnské věže vidíme, jak si ve 14. století v době Karla IV. Představovali, že tedy Metoděj pokřtil Bořivoje. Pokřtil ho už tedy ve velké křtitelnici, už to není takový ten triviální obraz, kdy se christianizované zástupy pohanů jeden po druhém noří do sudu, ve kterém je křestní voda, tak tady už vidíme, že ten výjev je učesaný, už to má být v křtitelnici. To pokřtění se ještě odehrává tady ponořením, trojím ponořením do křestní vody. No a jak vidíme, tak i na Karlštejně, a to znamená tedy v české křesťanské mytologii a legendistice, se tento výjev stává centrálním výjevem, od kterého se odráží vlastně Bořivoj a jaksi Češi doby po, řekněme, polovině 9. století k vlastní christianizaci a k vytvoření základu raného českého státu. Tady vidíme ještě jedno z těch pojetí, zase z onoho už nám známého Liber de Pictus z poloviny 14. století, z toho pojetí, ve kterém tedy má být v tomto případě pokřtěn Bořivoj i s manželkou Ludmilou, tentokrát už ale v tom klasickém sudu, který doprovází hromadné christianizace raného středověku ve střední Evropě. A zase je to centrální scéna, která se objeví ve velice významném prameni Liber de Pictus, který má jaksi učit všechny zájemce o to, kteří chtějí vidět tedy kořeny českého křesťanství, jakými peripetiemi to křesťanství prošlo. A mimo jiné také má toho zájemce seznámit s těmi peripetiemi, které souvisejí s Bořivojem, se Svatoplukem, s Metodějem a s těmi prvními christianizačními kroky.